Kde pak jste mrtvolky? Kde pak jste mrtvolky? Bof! Aha, tak nic. Ah, to byla moje holčička. Pojď sem! Ah, ah. Ah, tady někdo failnul skill check. Pojď k tatínkovi. Přestaň sebou mrskat, ty. Ale, stál ti za to? Stál ti za to? Pojď sem, kamarádko. Užij si to. Mimochodem, jak se ti visí? Pojď sem! Chcípni. Co tady děláš, holčičko? Jak se ti tady leží? Aha. Dolů musím mířit. Vzít. Nazdar, Jakeu. Tamhle někdo failnul. A podruhý. Co to je? Pojď sem. Přestaň se bránit. Přestaň se bránit. Bude to za chvilku. Budeš to mít za chvilku za sebou. Ha, surprise! Oh, tak nic. Ha, ha, ha. Hezky si vás tady vystavím na háky. Ty malá mrcho. Ty malá bestie. Myslíš, že mi utečeš? Myslíš?
neutečeš. Nemáš sebemenší šanci. Ha! Přestaň sebou mrskat! A užij si to na háku. Jakeu! Jakeu! Kde seš? Jak se ti povedlo slíst? Moje motorová pila stojí úplně za prd. Pojď sem, pojď ke mně, pojď! Neboj se. Bude to bolet jenom chvilku. Ano. Pojď, pojď na hák. I co ti tam tak líbilo. Ha, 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 ha. Oh. Jakeu, kam pak to jdeš? Kam pak to jdeš, Jakeu? Překvapení. Nazdar, Jakeu. Kam pak jsi zmizel? Ty jeden malý otravnej skřete. Jakeu, pojď si hrát. Jakeu, Jakeu, Jakeu. Jakeu, Jakeu, Jakeu. Kde pak jsi, Jakeu? Já věděl, že tě najdu. Ahoj, Jakeu. Jak jsi mohl? Pojď sem, Jakeu. Pojď sem. Ty malá mrcho. Hezky si ti pověsím na hák. Jako tvé kamarádky. Užij si to. Nebraň se. Jakeu! Už jsme zbyli jen my dva! Jakeu! Pojď za mnou.
Ah.